Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 22. ledna 2021 a na vás čekají bleskové zprávy, které budou vypadat následovně. Nejdříve si dáme zprávu z našeho parlamentu, poté se podíváme, co se děje nového kolem koronaviru a v další části si přečteme informace ze svodky od Boženy Weitingerové ze zdroje Ruská vesna. A na konci na nás čeká politický kolotoč doktora Ivana Davida. Zrekapitulujeme, co se dělo včera v naší poslanecké sněmovně. Situace, kdy se poslanci strkali a kdy došlo k ataku, je opravdu ne zcela standardní. Hlavním aktérem se stal magistr Lubomír Volný, který si nenechal líbit to, že mu byl vypnutý mikrofon. V tomto směru měl pan Volný naprostou pravdu, že byl omezován v projevu svobody slova. O tom, že strkanice do parlamentu nepatří, to je fakt. Nicméně tento atak je precedencem a měli bychom být velice ostražití, aby se neměřilo dvojím metrem tak, jak se to dělá, ale jenom jedním a aby svoboda slova byla hájena. A to je velmi důležité pro dny příští. V další zprávě se podíváme do koronavirového rybníčka. Evropští lídři projednali certifikáty o vakcinaci proti koronaviru. A sice ve čtvrtek projednali certifikáty o vakcinaci proti koronaviru, ale v uvozovkách přistupují k této otázce velmi opatrně, oznámil na tiskové konferenci po jednání předseda Evropské rady Charles Michel. Cituji, musíme se domluvit o prvcích, které budou zahrnuty do certifikátu, jenž bude lékařským dokumentem. Lídři Evropské unie k projednávání této otázky přistupují velmi opatrně. Vysvětlil předseda. Dříve předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyenová oznamovala, že země Evropské unie musí projednat certifikáty k ulehčení cestování uvnitř Evropské unie, ale možná je podle ní také nutné projednat otázku jeho nahrazení negativními testy na koronavirus pro ty, kteří v době cesty nebudou očkováni. Čtvrteční summit lídrů Evropské unie byl věnován především boji proti koronaviru. Projednávaly se na něm certifikáty o vakcinaci, vzájemné uznávání testů na koronavirus a koordinace přeshraničního pohybu občanů uvnitř Evropské unie. ČTK včera s odkazem na diplomatické zdroje informovala, že Německo bude od neděle považovat Česko za zemi vysoce rizikovou. Pro pendlery by tak mohly vzniknout komplikace s dojížděním za prací za hranice. Podle webu přistoupí Sasko ke kompromisu, který bude spočívat ve dvou povinných testech na koronavirus pro přeshraniční pracovníky týdně. Bavorsko naopak zvolí přísnější cestu. Testy bude vyžadovat zřejmě každých 48 hodin. Kancléřka Angela Merklová uvedla, že se země nachází ve velmi obtížné fázi. Podle jejich slov má situace dvojí charakter. Na jedné straně došlo k poklesu denního počtu nakažených, což je dobrá zpráva. Druhou stranu mince je však to, že na COVID-19 umírá stále velký počet lidí. Merklová navíc zdůraznila, že koronavirus zůstává i nadále hrozbou a dnes je tato hrozba viditelnější, než tomu bylo na začátku roku. Jedná se o mutaci viru, který se objevil ve Velké Británii, Irsku, který byl zaznamenán také v Holandsku, Dánsku i u nás, řekla kancléřka. Tolik tedy k Evropské unii a my se podíváme, co se děje ohledně koronaviru u nás. Stále se držíme zpráv ze zdroje Sputnik.
Index protiepidemického systému PES se již třetí den drží na 73 bodech. Stále tak zůstává ve čtvrtém stupni rizika. Podle údajů Ministerstva zdravotnictví České republiky se u nás zhoršilo reprodukční číslo, které ukazuje, kolik lidí průměrně nakazí jeden pozitivně testovaný. Z nedělních žádná 0,68% pořád roste a dnes se dostalo toto číslo na hodnotu žádná 0,86. Další kritéria pro výpočet indexu se však lepší. Jde například o údaj o počtu nakažených na 100 000 obyvatel za 2 týdny a 14-denní průměr nakažených mezi seniory a podíl hospitalizovaných lidí s covidem, kterým byla nemoc diagnostikována až v nemocnici. Uvádí se, že i zde byl zaznamenán pokles v porovnání se začátkem týdne. Z webu Ministerstva zdravotnictví České republiky také vyplývá, že poklesl i denní nárůst nových případů. Za čtvrtek bylo totiž potvrzeno 7435 nových případů COVID, což je nejméně za tento týden a proti minulému čtvrtku je to pokles o 650 nakažených. Tak to je určitě výborná zpráva, zvláště když vezmeme v potaz a mám konkrétní případ. Nemocnice Slánsko, lékaři a zdravotníci, kteří zde byli naočkováni proti COVID-19 vakcínou Pfizer, bylo u nich zjištěno, že jsou pozitivní. Takže vážení a milí posluchači, ta situace v této nemocnici, kterou jsem jmenovala, je natolik vážná, že zde mají problém s personálem. A to skutečně velký problém. Až natolik, že dokonce i v kuchyni musí vařit dietní sestry, protože i personál kuchyně byl naočkován proti covidu. Nárůst pozitivních je tedy větší právě o očkované touto vakcínou. Je to situace, která se sice nedala očekávat, ale ve světě se tak děje také. Například Izrael hlásí tisíce lidí pozitivních po očkování proti COVID-19 vakcínou od firmy Pfizer. Ta situace tudíž bude stejná i tady u nás. Personálu bude ubývat právě vzhledem k tomu, že jsou přednostně očkováni. No, řekla bych, pic kozu do vazu. V další části si dáme výbor ze svodky, jak jsem již říkala, od Boženy Weitingerové. Tato svodka je ze čtvrtka 21.1.2021 z noční hodin. Máme tady první zprávu. O morálce a odvaze bývalý ukrajinský ministr kritizoval silně medializovaný Zelenského projekt oprav a rekonstrukcí dopravních cest na úkor všech ostatních rezortů, včetně zdravotnictví a školství. Život, to je pohyb. Tak to žije celý svět. To jen my jsme to zvorali s nějakými debily typu Abramovičiuse nebo Suprun, nebere si servítky Evgenij Červoněnko. Odvážná holka, blogerka z Kyjeva se pustila do boje s důstojníkem ukrajinské armády. Důstojníkovi bojujícímu proti civilnímu obyvatelstvu nezůstala ve své reakci nic dlužná. Biden podepsal první výnosy ve funkci prezidenta. Čeká se, že na začátku funkčního období vydá celou řadu dalších důležitých nařízení. V Německu byl zaregistrován první případ smrti po opakovaném nakažení koronavirem. Muž poprvé onemocněl v dubnu 2020. Bidenova inaugurace byla symbolem soumraku USA. 20. ledna proběhlo něco velmi, velmi nečistého. Lotyšsko se vydalo ruskou cestou proti Evropě. Obdiv Pobaltí vůči Evropě má své hranice. Parlament schválil zákon o definici rodiny jako svazku muže, ženy a jejich dětí. Revoluce v Bělorusku. Běloruská opozice se snaží svá masová vystoupení během prezidentských voleb vydávat za revoluci. Drtivá porážka v Karabachu a nová taktika nepřítele. Co čeká Donbas? Vojenský dopisovatel Jurij Koťoňo, který přežil útok z dronu, poskytl interview, ve kterém vysvětluje, proč Kyjevu nepomohou turecké drony Bayraktar.
Nový světový lídr dohání USA působivým tempem. Čína překonala ekonomické zkoušky, ačkoliv byl její hospodářský růst nejnižší za posledních 40 let. Bílý dům odhaduje pravděpodobnost rozhovoru mezi Putinem a Bidenem. Rozhodnutí nové administrativy tlumočí nechvalně proslulá Jennifer Psaki. Stěna na hranici. Světová zdravotnická organizace muslimové. Biden zrušil veškeré Trumpovy výnosy. Z USA začínají přicházet zábavné novinky. Psaki informovala, co bude vlastně dělat ve funkci tiskové mluvčí nově v uvozovkách zvoleného prezidenta USA. Za Obamova prezidentství byla oficiální mluvčí státního departmánu. Ještě se Biden ani nestačil stát prezidentem a už zahynuli 3 američtí vojáci. Zřítil se vojenský vrtulník Black Hawk u města Mendon ve státě New York. Byla vyhlášena veřejná soutěž na nejlepší pomník pro Petliuru. Připomeňme, že Petliura, stejně jako Polák Pilsudský, bojovali proti sovětským silám na území tehdejší Ukrajiny. Nechceme Bidena, chceme pomstu. V USA vytloukají výlohy a pálí vlajky. Paradox spočívá v tom, že to dělají Bidenovi stoupenci Antifa a hnutí BLM. Moskevský starosta Sergej Sobjanin zrušil řadu protikovidových opatření. Byl vynesen rozsudek nad vojákem Šamsuddinovem, který kvůli dlouhodobé šikaně postřílel 6 svých spolusloužících vojáků a 2 důstojníky, dostal 24,5 roku odnětí svobody. Občané Srbska podávají žaloby na NATO za radioaktivní bombardování Jugoslávie. V roce 1999 síly NATO zahájily bombardování Jugoslávie. Generální tajemník OSN reagoval na návrat USA do Světové zdravotnické organizace a k smlouvě o klimatu. Biden zrušil nejznámější výnosy Donalda Trumpa. FSB odvrátila teroristický čin ve škole v moskevské oblasti. 2 výrostci chystali ve škole hromadnou střelbu. Koronavirus v Rusku, více než 600 zemřelých za 24 hodin. Celkový počet zemřelých na COVID-19 překročil 67 tisíc. Bidenův rotopéd, tedy cyklotrenažér, byl označen za hrozbu pro Bílý dům a vůbec nejde o to, že by si nový prezident Spojených států na něm mohl ublížit. Jde o pokročilou elektroniku, kterou je přístroj vybaven a která by mohla posloužit k odposlouchávání rozhovorů v posilovně. Na Ukrajině nalezli zub chazarského mamuta. Chtějí ho důkladně prostudovat a poté předat do muzea. Ukrajinské ozbrojené síly útočily na Staromichajlovku. Byly poškozeny domy. Trestní zůstává i hygienicko-epidemiologická situace v oblasti realizace trestní operace ukrajinské armády. V Africe zahynul ukrajinský voják, nadporučík Alexandr Muljavka sloužil jako člen stabilizační mise OSN v Republice Kongo. S
Soud Evropské unie vynesl neočekávaný rozsudek v případu války Ruska s Gruzií v Jižní Osetii před 11 lety. Soud uznal obvinění vznesená Gruzií vůči Rusku za nedůvodná a neopodstatněná. Nová šéfka OBSE pobývala v Donbasu a učinila velmi podivné prohlášení. Anna Linde, doprovázená ukrajinským ministrem zahraničí Kulebou, navštívila hraniční přechod Zolotoje. Ve svém projevu politovala oběti konfliktu pouze na ukrajinské straně. O obětech, zvláště mezi civilním obyvatelstvem Donbasu, se ani nezmínila, natož aby je jakkoliv politovala. Byla zveřejněna některá zajímavá fakta o 69-leté nové první dámě USA. Jill Tracy Biden nepodporovala vždy politické ambice svého muže. V Indii a Velké Británii došlo k poškození podniků vyrábějících vakcíny proti koronaviru. V Indii došlo k požáru, ve Velké Británii k záplavě. V Moskvě byla zadržena Navalného spolupracovnice Ljubov Sobol. Policisté ji silou museli vytáhnout z auta. V uvozovkách těžké časy s děsivými tragédiemi. Ukrajinské ministerstvo zahraničí vydalo lživou a tendenční zprávu o sovětské éře na Ukrajině. Ukrajinští diplomaté hájí nacisty a obvinují SSSR dokonce i z holokaustu. Nesmysly o genocidě Ukrajinců hladomorem, gulazích a Černobylu už ani nikoho nepřekvapují. Oblíbenou, ale také už trochu obehranou písničkou je také podíl Sovětského svazu na rozpoutání druhé světové války. V Charkově hořelo v domově důchodců. Z 33 staříků jich 15 zahynulo. Událost je hodnocena jako mimořádná situace státního významu. Zdaleka ne vše agresorovi projde. Kravčuk informoval o možnostech dosáhnout návratu Donbasu vojenskou cestou. Uznal, že v nejbližší době toto řešení není reálné a prohlásil, že existuje jen politická a diplomatická cesta. Doporučil další sankce proti Rusku. Medvečuk se obrátil na šéfa SBU se žádostí o povolení vyzvednout zajace v republikách Donbasu. Jde o 4 ženy ve věku od 30 do 57 let. Evropský parlament schválil protiruskou rezoluci v souvislosti se zatčením Navalného. Pro dokument hlasovalo 581 poslanců, proti bylo 50, zdrželo se 44 europoslanců. Ústavní soud Moldávie zrušil zákon o statusu ruštiny jako regionálního jazyka. Informují o tom místní média. Francouzi se nadšeně vyjadřují k registraci ruské vakcíny Sputnik V v Evropské unii. Připomínají, že v zaostalém Rusku se proti neštovicím začalo očkovat o 30 let dřív než v USA. V případě odmítnutí registrovat vakcínu v Evropské unii půjde výhradně o politické pozadí. Je to stejné, jako když nám zakazují nakupovat ruský plyn za účelem nákupu daleko dražšího břidlicového plynu z USA. Sankce proti Bělorusku neměly žádný efekt, přiznává Evropská komise. Peter Stano z toho ale nevyvozuje, že by se měly zrušit. Nýbrž navrhuje jejich prodloužení. Je potřeba více času. Prezident Argentiny se nechal očkovat proti koronaviru ruskou vakcínou Sputnik V. Včera argentinský zdravotnický úřad schválil použití ruské vakcíny pro lidi nad 60 let.
Cesta nikam. Ukrajina na prahu katastrofy. Šéf bytové unie Ukrajiny prohlásil, že problém masového neplacení domácností za energie nabyl katastrofálních rozměrů. Jediné, co Zelenského administrativa plánuje podniknout, je schválení zákona o vymáhání dluhu za energie podle požadavku Mezinárodního měnového fondu. Jenže to je cesta nikam. Nic to neřeší. Naprostá nesouměřitelnost cen energií a příjmu obyvatel staví lidi do neřešitelné situace. Letadla ruského vojenského letectva pokračují v přesunu sil do zóny prudkých bojů u hranic s Tureckem. Blogerka z Kyjeva, která se vyznala z lásky k Rusku, se obrátila se žádostí o ochranu na Avakova. Podle jejich slov už 8. den každodenně dostává nenávistné zprávy a výhrušky fyzickou likvidací. Evropská unie vyhlásila komplexní přehodnocení dohody o asociaci s Ukrajinou. Informuje o tom kancléř prezidenta Ukrajiny. Albánie prohlásila ruského diplomata za nežádoucí osobu kvůli nedodržení protikoronavirových opatření. Během 72 dnů musí opustit zemi. Proražená lebka, mnohačetné zlomeniny. Paříži výrostci surově zmlátili 14-letého Ukrajince. K útoku došlo u Eiffelovy věže. Chlapec je v komatu. Nepouštějí k němu ani jeho matku. Incident je vyšetřován jako vyřizování účtů mezi soupeřícími bandami. Předávání zajaců z Doněcké republiky bylo zastaveno, chlubí se ukrajinský vyjednávač v třístranné kontaktní skupině Leonid Kravčuk. Letadlo, které mělo dopravit tyto osoby přes Minsk, ani nevzlétlo. Doněcká republika chtěla učinit gesto dobré vůle. Ukrajina jednostranné gesto Doněcké republiky označila za nátlak. A to byla poslední zpráva ze svodky od Boženy Weitingerové a my se přesuneme na další část zpráv, a sice na politický kolotoč doktora Ivana Davida. Článek Ivana Davida má tento název. Zákon o potravinách, / zpráva dezinformačního webu Seznam zprávy. V případě některých politiků a novinářů, protože je blíže neznám, váhám, zda je zařadit do kategorie lajdák, blb nebo darebák, nebo dokonce patří do průniku těchto množin. Nejinak je tomu v případě Filipa Horáčka a jeho článku. 55% prodaných lanýžů musí být z Česka. Potravinové kvóty v praxi. Buď to návrh novely zákona o potravinách nečetl, tedy v tom případě lajdák, nebo bylo nad jeho síly ho pochopit, což znamená, že je blb, nebo ho pochopil a přesto o něm uvádí nepravdy. A to je darebák. Pokud jde o portál Seznam zprávy, ten je dezinformační v každém případě, protože uvádí zásadní nepravdy. Na příčině nezáleží. Základní nepravda tkví v tom, že každá jedna z komodit uvedených v příloze zákona by měla být zastoupena v roce 2022 z 55% českou produkcí. Zákon však jasně a jednoznačně uvádí, že se sčítají hmotnosti všech druhů potravin uvedených v seznamu za kalendářní rok. Přidaná voda, koření a sůl se nezohledňují. Tedy k hmotnosti jablek se přičítá hmotnost vepřového masa a tak dále. Součet hmotností všech vyjmenovaných položek za rok 2022 má činit minimálně 55% a v každém následujícím roce o 3% více až do roku 2028.
Potřebné údaje mají provozovny už dnes. Povinnost se týká každé provozovny nad 400 metrů čtverečních. Lživý je už nadpis, a to tuplovaně. Nejenže nemusí být dosaženo 55% v položce lanýže, ale lanýže na seznamu vůbec nejsou. Jednou ze 131 z celkového počtu asi 130 tisíc druhů potravin na seznamu jsou houby. Jejich hmotnost za rok se přičítá k hmotnosti dalších položek. Toť vše. Úvaha pana Filipa Horáčka, dříve A2, Svobodné slovo, iDnes, Lidové noviny, že českých potravin je málo a může chybět vepřové maso, zelenina i ovoce, protože zemědělci neumějí tak rychle zvýšit produkci, je nesmyslná, protože jde o součet hmotností a procenta jsou stanovená tak, že zemědělské organizace dobře vědí, že je s přehledem naplní. Problém je totiž s odbytem, nikoli s produkcí. Místo českých potravin zahraniční obchodní řetězce nakupují vysoce dotované západoevropské a polské přebytky a zámořské zboží často pochybného původu a kvality. S touto nekalou konkurencí v cenách hluboko pod výrobními náklady nelze soutěžit. Nejpozději do 10 let by Česká republika byla zcela soběstačná a ještě by mohla vyvážet, kdyby bylo kam. Rusko vyhlásilo odvetné sankce na potraviny z Evropské unie, ale nevypukl hlad. Naopak do 5 let se stalo největším vývozcem obilí. Problém není s produkcí, ale s odbytem. Bláboli pana Filipa Horáčka, že v příštím roce nastane problém, jsou zcela mimo mísu. Jestli předseda Zelinářské unie Čech a Moravy Petr Hanka novelu zákona nepřečetl, nebo Hovorka význam jeho slov zkomolil, těžko říci. Soběstačnost v cibuli nerozhoduje, položky se sčítají. Stejně nesmyslný je i v dezinformačním portálu Seznam zprávy uvedený sloupcový diagram, protože nijak nesouvisí se schválenou novelou. Jestli to Horáček neví, nebo lže, těžko říci, takže novela zákona zelenářům neuškodí, jak se údajně obává Petr Hanka. Jestli je proti zákonu, který nepochopil, je lhostejné. Také mluvčí Globusu Lutfia Wolfová si nemusí dělat starosti s nedostatečnou soběstačností. Zisky z prodeje při stejných obchodních přirážkách jsou samozřejmě vyšší u dumpingových cen nekalé konkurence. Paní mluvčí je najata na to, aby v médiích obhajovala cokoliv, co vede k vyššímu zisku jejího zaměstnavatele. Pokud by došlo ke zdražení, bude to jedině rozhodnutí Globusu, který si obchodní přirážku stanovuje zcela libovolně. Peníze, které nestydatě navíc vytáhne z peněženek českých spotřebitelů, poputují nezdaněné k zahraničním akcionářům, když jde o zisky v řádu miliard, nějaké miliony na motivaci manipulátorů se jistě najdou. Ve Francii jsou přirážky omezené na 25% plus DPH, u nás běžně přes 100%, někdy i několik set procent. Vedení obchodu to tak dělat musí, aby ho akciovka nevyhodila, ale my to trpět nemusíme, když to nemusí trpět Francouzi. Ceny pro spotřebitele by klesly. To SPD na rozdíl od Pirátů, ODS a dalších zajímá mnohem více než zisky zahraničních dovozců a prodejců. To, že někteří čeští producenti nesplňují u svých produktů definici české potraviny, je jejich problém. Nevím, proč by se nám mělo líbit, když potravinář balí polská kuřata a prodává je jako česká, protože ví, že 73% českých spotřebitelů dává zásadně přednost českým potravinám. Že je soběstačnost ve víně
jen 29% je irelevantní. Víno není na seznamu. Stejně ubohá manipulace autora článku je tvrzení, že lanýže se v České republice nepěstují, nejsou na seznamu. Pochopitelně řetězce ochotně nakupují vysoce dotované a hluboko pod výrobními náklady prodávané vepřové ze Španělska. Čeští producenti pod výrobní náklady jít nemohou, stávají se z nich neproducenti. Jenže prase z kvalitního chovu lze vykrmit za 120 dní i méně. Produkci lze zvýšit velmi rychle. Předseda Asociace soukromých zemědělců Jaroslav Šebek návrh zákona také nečetl, nebo prostě lže, že v uvozovkách někdy bude přetlak, jindy prázdné regály, protože prodejci chtějí mít tržby celý rok a pokud v zimě nebudou české jahody, tak je bez problémů dovezou. V celkové hmotnosti to nehraje roli. Firma Seznam je od počátku v cenzuře ve spolupráci s neziskovkami velmi aktivní. Pokud budete na jejím vyhledávači hledat náš web Nová republika, objeví se nápis Pozor na obsah. Web se podílí na šíření konspiračních teorií. Kliknete-li na více informací, objeví se trvale prázdný bílý obdélník. Žádný příklad konspiračních teorií nenajdete. Za to Seznam zprávy, jak jsem právě doložil, je dezinformační portál. Doporučuji ignorovat. Vážení posluchači, to byl poslední příspěvek dnešních bleskových zpráv. Doporučuji Seznam ignorovat, stejně jako doktor David, protože je to nekalý portál. A protože máme konec týdne, tak vám přejeme příjemné prožití víkendu a samozřejmě, že se těšíme někdy na příště. Mějte se moc fajn a naslyšenou.